Pane řidiči, jste si vědom toho, že jste jel po dálnici skoro 180? Já? Já bych přece tak rychle jet nemohl. No, můj radar říká něco jiného. Ukažte mi doklady. Jste si vědom toho, že jste ohrožoval životy lidí na dálnici i ten svůj? Přece jsem nemohl ohrožovat životy lidí na dálnici, kdy tam nebyl skoro žádný provoz. No, provoz byl. Budu vám muset dát pokutu. A jak vysoká ta pokuta bude? Vzhledem k té rychlé jízdě budou to 2000. No a nestačilo by tohle vám do kapsy? Takže vy se mě snažíte ještě podplatit. Záleží na tom, jak se na to díváte. Řekněme, že si stále ještě něco pamatuju. Výborně. Tady máte zpět doklady. Můžete pokračovat v jízdě. Já věděl, že se nějak domluvíme. Naschledanou. Naschledanou.